Nazdárek lidi, pokračujeme v Doomovi a teď se tady dostáváme do další části téhle z té, nevím jak to nazvat, prostě vědeckého komplexu. Samozřejmě se to tady hemží potvorama a já je musím jak jinak než zabít, než oni zabijou mě. Kam jdeš? OK. Jsem říkal, že během Let's Play budu se snažit vybírat úplně všecko. Úplně každou věc, kterou najdu, teda která je na mapě, ale jak si se mi to třeba prostě teď nedaří, jo. A tak jsem zvědavej. Snad se to zlepší, protože třeba odsud jsem nevzal tady, ty nejdůležitější věci, což jsou ty... Tady tyhle ty vylepšováky na zbroj a tak dále. OK, já si tady můžu už vlastně něco vylepšit. Rapid fire, ano, počkejte, charge burst. Já mám tu brokovnici a tady si můžu vylepšit. No, počkej, to si necháme napak. Otevřeme to a jdeme na to. Co jsi chtěl zkusit? Co střílíš za projektily, to mám uskakovat? Na co si to tady hraješ? Hra je fakt těžká, hraju na Ultraviolence. Ale samozřejmě vás těší, když prostě můžu zdechat jak na běžícím pásu. Jim dneska nějak padají hlavy. Dneska jim asi celou dobu budou padat hlavy. OK, mám jeden token. A ten můžu dát do... tady toho. A teď... na explosive barrel, damage. Dobré, dáme ten první úplně do prvního, protože... to se hodí, já většinou zdechám na barely a takovéhle na výbuchy. Takže tím si pomůžu trošičku. Samozřejmě je to pomoc malá. Nenechal jsem tady nic, vždycky se podívat na mapu. A jestli jsem tady nic nenechal, zatím dobrý. Chytej. Je debilní štít, no. Jo, jaké tadyhle mám? Find three secrets, ok, mám nula. Kill two, jo, dva naraz. Shotgunou. Dej mi. Jo. Tak se mi líbíte, hoši. Pěkně, po pořádku, ať prostě... Yeah. Řekl bych, že operace byla provedena nesprávným způsobem. OK. Co jsi si všiml ve videích, tak prostě tady v téhle hře jsou i takové ty skryté místnosti a dostanete se prostě do těch míst, jak byl Doom 1 a 2. OK, opět zkontroluju, tady mám mít, tadyhle je cosi nahoře. Myslíte, že se tady dostanu? Tadyhle na tohle místo, jo. Jo, vypadá to tady OK. Je, další, už druhá. Jo, klasická hudba z Dooma. Proč kuň já ne... Jo, teď se mi zobrazila mapa. Tady ještě se dá jít, ale tam je to zamčený, takže to nebudu řešit. Takže, co mi dáš to, co já potřebuji? It's a gift. It will give you strength, help you on your journey, if you can withstand the power surge. Koule. Pokebal? Vevnitř byl nějaký šutříček. Aha. A vylepšuju si root power to subsystems. Health, armor, ammo! Aha, samozřejmě, že health, protože... pořád zdechám.
Samuel Hyde. Vega, give him what he wants. 61,337 UAC members deceased. 81% of the facility is on lockdown. Demonic presence through the Mars installation is critical. According to the records, Dr. Hayden, the invasion originated in the Lazarus facility. It seems that a hell wave was activated, transforming 64% of all UAC employees into the creatures you see roaming throughout the facility. The rest were killed by the demons released from their holding cells by Olivia Pierce. No tak podívejte se, já jsem nerozuměl ani jednomu slovu, co si řekl. Olivia was the cause of all this, and I believe you will have to deal with her in time. You may not agree with our research, but know this. We exploited hell and its resources because it was in mankind's best interest to do so. What you now see in this facility is the cost of progress. Huh. But none of that matters now. There is an emergency in the foundry. The regulators have been destroyed and the core temperatures are now destabilizing. They've overrun the adjacent facility. If the venting turbines aren't re-engaged, neither of us will survive the meltdown. Řekl bych, že v téhle té hře opravdu nikoho živého už nenajdu. Opravdu jenom tady tyhle ty kyborgy a šílené prostě vědce, vědátory. A teď co se dívám? Já tohle je ta druhá, toto. Na to se dívat radši nebudu. Tam jsem to vlastně posral a nic jsem nevzal. Exit facility. Což je i trošičku jako mě líto, protože... Já jsem tady nevzal hodně věcí, hodně těch tokenů, jak tady jsou právě, jak říkám. Protože jsem prostě lomát. Je to jedno! Musíme zabíjet. Nebudeme nic hledat. A dokonce jsem neudělal... Nenašel jsem tři skryté věci. Tím budu slabější v dalším kole, v další misi. Inu. Všechno zlé je i pro něco přeci dobré. Meltdown. Až. Popel, prach si a v prach se obrátíš. Ah, potoky krve. Potoky krve, atmosféra, husně. It appears that I can accelerate the upgrading of your arsenal by measuring your combat effectiveness. I have added a tracker to your helmet's display. The facility will not allow you access to the turbine room unless the demonic threat level is brought down inside the foundry. Our security systems cannot be overridden. A tady se dostáváme, tady si to pamatuju z různých gameplayů a tam vidím první pány na holení. Proč já říkám pány na holení? Protože je holím od hlav. Říkám, že je holím od hlav. A další. Dobré. Teď potřebujeme blue access only, tady jenom modří lidé. To znamená, musíme se nabarvit na modro a prostě tam pak budeme mít přístup. Jsem velice šťastný, tady to vypadá strašně složitě, co já... Tady to vypadá extrémně složitě a to je moc na mě, co jsou věci tenhle z toho. Morning. Good morning. Já se posunu trošičku výš. Ahoj. Bouchni. Tady jsem viděl i ten první někde. Ten první skrytý level. Tady je někde. Ahoj. Teď to na chvíli znělo podle hudby, jako by se bugla.
Tady opravdu někde byl. Byla skrytá místnost. Další. Další power up. Nebo jak tomu říct? Dobře, takže teď jsme dali, teď bych potřeboval ammo. Ten štít ani nějak tak ne, ale ammo. Ammo, jsme veliké Emma a potřebujeme ammo. OK, co je tady dál? Jo, tady se jde sem. A tady potřebujeme žlutou kartu! No nice, co se nám to kartuje, to se nám to žlutí, už jsme žlutí, už jsme modří. A, takže tam to celé, to můžu hodit za hlavu, tam nepotřebuju jít, odsud jsem přišel, tady je to zamčený, tady potřebuju modrou kartu. Tady se skákat nedá. Takže jsem v prdeli, takže to zkusím tady. Tady ta hudba tak není tak grandiózní. Kam rušáješ? Ukaž hlavičku. Tady jde někam vyskočit tady z tohohle? Asi ne. A čau! Ty máš u sebe kartu žlutou! Vypadá žlutě. Blue AC, samozřejmě. Najdete žlutou kartu, ale potřebujete žlutou kartu, ale prostě ta je na hovno. Žlutou kartu byste dostat asi nechtěli. Ajeje. Co to je? Co to je? Co to je, kámo, vole? O, počkej. S tebou jsem si dneska rande nedomluvil. O. Dneska běsníš, tak pojď. Okay. Hele, tady je nějaký pinchlinčink, ching-chong. Počkat. Je tady. Tam je! Musím do lávy skočit. A ne, tady. Super. Co jsme si otevřeli? Inženýr model. Inženýr. Inženýr? Tam skočit nejde. Z jakého důvodu tam nemůžu skočit? Aha, tam se dostanu z jiného patra. OK. Jo, tady jsem chtěl. Zkusit ti to prozkoumat ti. Protože něco je dole, ale tady taky. A tam se samozřejmě nedostanu, to je jasný. To je úplně provokace, hej lidi, to je normálně provokace. Vy tam vidíte něco důležitého, co prostě chcete, toužíte potom, ale nedostanete se tam, protože nevíte, je to skryté ve skutečnosti. Ničíte tady potvory, ale prostě ty mříže zničit nemůžete. Upgrade point Gynet. OK. Podle čeho se to nabíjí teda? Plesk o stěnu.
Neobtěžuj se. Neobtěžujte se vůbec. Nice! Tady to vypadá jak v Doomový trojce, takové ty uličky. Prostě jenom maličké a nic víc. Tady to vypadá už skoro jako v pekle. Tak jdem se pobavit. My jsou sice démoni, ale já jsem větší démon, já zuřím jak démon. Samozřejmě démon, který si musí hlídat hápka, oni si musí hlídat akorát, že musí. No, první to tady vykiluju. Nemůžeš dýchat, kámo, jak ti mám pomoct? Hle! Tak jo. Začíná peklo! To je nějaký nový typ hajzla. Kam jdeš? Já vím, že se ti z dálky. Ty vydržíš. Kamo, ty už si nezaběháš. Ty už si nezaběháš. Zlomená noha, hlava. OK, kam teď? Jo, tak co teda ne, kam? Tady. Tady má ne, tady má, tak to už radši jdu tu, má, tady to vypadá bezpečněji. Ne, tak to je. Zabijím démony po tisícovkách, ale utopím se v zasrané lávě. Zapomněl jsem, že mám motorovku. OK, řekl bych, že to prostě zkusím znovu. Prostě provedu ten skok trošku jinak. Když to prostě, jo, asi to nějak takhle. Dobře, co tady má být? Tam se mám dostat. A tadyhle už asi nic není. Ono se to totiž vždycky, když to v té oblasti, tak se to promítne na mapu. Promítne. Na mapu. Hezky, to bylo dobrý. Takže mám žlutou kartu. S žlutou kartou budu tam, kde ji vložím, logicky. A to je tadyhle. Ty haj, to je zase ten! On si dělá prdel, ten prdel! Jseš v prdeli, vole? To jsi posral! Yeah! Ponižovačka, ponižovačka, ponižovačka! Taková ponižovačka. No, není to prdel. To jsem zase tady. Vaj. Demonic threat reduced by 25%. No, to já, vole, já jdu tou samou cestou, co jsem přišel, to kašlu. No, já bych tam skákal ještě potom, to se mi fakt nechce. Jestli se teda dostanu, protože tadyhle to je zase bludiště, samozřejmě se tam asi nedostanu. Ale já musí to jít. A
Ale je to zase další, že jo? A tam jsem se nedostal. Okej, tady jsou schody nahoru někde. Někde by tady měly být schody nahoru! A nejsou tu. No ty vole, teď jsem v prdeli pěkně, protože jsem se zamotal. Zamotal jsem se, já fakt budu muset tam tím. Ty vole! Matrix fail, Matrix fail! Který blbec tohle co dělal. To je blbej skok, vážně tam lidi, to jako zkuste si to sami. Já mám ještě navíc, nevím na co bych se vymluvil už. Doufám, že mi 30 minut nebo kolik už bude stačit na to, aby... Že... 25%. Aha, já jsem se tady dostal úplně jinama. Tohle se fakt ponížovačka. Hej, já budu muset dávat pozor tam na toho démona, abych ho osloval správně. Tak se podívám, jak se jmenuje. Hell Knight nám dělá problémy, protože prostě to je velký hajzel. Já už nechci zdechnout, kamo, tohle to nemám v plánu. Dobré, po druhé to už by bylo extra ponížovačka. Ahoj. Yeah. Nechť. Tahle stá božská věc pomůže mi. Mojí cestě. Jo, zase jsem cosi. Ani jsem se nepodíval, anebo jsem se díval už. Kill. Possessed with explosive barrel. 3 na 1 explosive barrel. Death from above. Aha. Soldiers, to jsou... To nevím, se budu muset podívat. Find 2 collectibles. OK, mám jednu. Potřebuji ještě druhou. Stay focused. Stay committed. Neboj. A je. Webka nám vypadla. Já nevím, proč ono tohle to dělá. Už to udělalo po druhé. Asi tu vetku. To je zase ten. Knight. On mě zašlápl, on mě zamordoval. Zašlápl mě do země. Kolikrát jsem už tomhle let's play zdechnul? Kolik máme minut do konce? 6 minut? A já jsem zdechnul už tolikrát, že to ani napočítat nemůžu. Tohle to bych řekl, že bude soldier. No, ale tak to soldieroval. Hej, kolik ty vydržíš, kámo? Abyste byli v obraze, já to hraju na dost šílenou obtížnost, takže se nedivte, že pořád zdechám, protože prostě ta obtížnost je šílená. Vlastně jak takhle. Budu muset na ty soldiery. Je? Halus! Malá útěcha. Hele, tamhle je ten tononc. Proč se to zavírá? Asi to budu muset obejít asi, že jo? Někde. Ano, úplně jsem zapomněl. Ne, nejde, jde to. Ty vole. Já jsem málem zdechl. Death from above nějak nejde, nebo mi to spíš nevyšlo. Počkat, já se tady spíš ještě než to vezmu. Hell Rift. Tak se nadžíruju pořádně. Hele! Automapa, Downland. A je to. Mám automapu,
A jdeme na tu riftu. Jdeme to zavřít. Snad nám těch 5 minut bude stačit. Ja, tady máš. Hej, už zas. Hej, co to je? Dekodování. Něco se děje s dekoderem a proto to blbne. Ne, nejde to. Detknu ebou na tyhle sty. Budu muset nastavit jiné kodování pak. Tohle to ne, pustačky na tohle to asi nebudou platit. Hej, kámo, vole! Demonic threat reduced by 50%. O 50%. Otevři to. Děkuju. Modrá karta. Že jo, snad se konečně někde tadyhle dostaneme, co? Co? Ok, tady vlastně je tam... Jo, tam to je. Tam. Jak se tam dostanu? Budu muset prostě... tady překonat oheň. Prošel jsem ohněm. Ok, a zpátky. Lítej! Dobře. Žiješ? Žiješ? Tam se tě naje, co? Pohoda. Tak jdem na to. Yeah! Ještě! Udělej mi radost! Kde je kdo? Ale necháme si to na toho velkého šmejda. Jo, tohle to byl Dead from Above. A jo, už jsem to udělal po druhé. Ještě ty. Na. Jo, třetí. Challenge complete. Uá, ne, maminko! Uá! To posral. Demonic threat reduced by Mars is the foundation to our success. With you, we will establish a... OK. Jo, tadyhle je to. Ta tajná místnost. Počkat, já se tam zkusím dostat. Jak se tam ale dostanu? Jak to přece musí jít? Jdu správně? Jo, jdu. Tady. Tady tak. Tady a tady. Něco se tady ale musí udělat. Něco se tady musí zmáčknout, nebo tak. Něco. Jo. Jo. Dobře ti tak. Tady se někde něco musí zmáčknout, nějaká... něco páka? Nebo tak něco. Vím, že je to tady. Tady někde to prostě je. 30 minut lidi mi uteklo. 30 minut uteklo jako voda. A... promiňte, že jsem chcípal.
Jak jsem chcípal, ale asi to nenajdu. Samozřejmě vypla mi webka. Nevím, něco se děje s tím, tohle to už je po třetí, co se to vyplo. Já na to kašlu. Díky, že jste se dívali, já to zkusím nějak vychytat do příštího let's play, teď jsem se vám zase zabil. A zkusím najít to. Stay focused a zkusím to vykutit, kde je ta páka, aby se vám mohl ukázat, kde, jak se dostat do toho tajného levelu. Takže jo, čau. A u dalšího let's playe samozřejmě. Bye bye.